V tomto videu si ukážeme, jak nainstalovat WordPress na váš web. Nejprve přejdeme na doménu, kterou chceme použít. V sekci Hosting vybereme web a poté instalátor CMS. U WordPressu vybereme Instalovat. Zvolíme přihlašovací jméno a heslo, které budou zároveň přihlašovací údaje do administrace WordPressu. Vyplníme e-mail administrátora a dáme Uložit. K dispozici máme také volbu cílové cesty instalace. Tato pole vyplníme pouze v případě, že si přejeme nainstalovat WordPress na konkrétní subdoménu nebo do specifického adresáře. Pro standardní instalaci data nevyplňujeme. Instalace byla úspěšně zadána do systému. Její průběh máte možnost sledovat v přehledu požadavků. Po dokončení instalace uvidíte stav hotovo.